Tohle to je nejoriginálnější model roku 1933. Moment. Tohle říkali Mary, všechny přítomné dámy. A co říkali tobě, Betty? Ta krize je hrozná, vidíte? Jaké zaměstnání ti najdu vždycky. Ale pamatuj si, že většina obchodních dopisů začíná slovy vážený pane, nikoli vážený kané. A že finanční správě je lepší psát váš dopis jsme dostali, než váš dopis jsme dosrali. Protože tolik upřímnosti si ti lumpové zberňáku tedy nezaslouží. Studuji dramatické umění. Tiše! Mě ani nevítají! Stop! Mám pro tebe báječné zaměstnání. Jo! A co tam vlastně děláš? Nevím. Nikdo to neví, ale děláme to v 10 kopiích.